Langmajer a Michal Suchánek. Dobrý den. Čau. Ahoj, nedaj se, prosím. My jsme to nečekali takhle. My jsme tam dnes začali dojít ty chlebičky. To je v pohodě. A to znamenají zadarmo. Teď já vím. Ahoj. Kam si sednout? No musí si sednout k Nele. Prej menší si má sednout, si starší. Sedni si, já budu... V pohodě tady, nevadí. Já se budu válet tu tvojich nohou. A co by si sedla takhle? Můžeš udělat, ne? Že ti to nemůžu dělat? No, jasně, můžu, ale nevím, co tomu řeknou lidi. Pojď, pojď si sednout sem. No, já už asi budu tady. A co jsme ještě mluvit? Nechce jít někdo z vás blíž? Bylo tady na tom. Já jsem fakt myslel, že Michal je starší, takže prostě bude sedět, já, že budu okolo něj. Ne, no tak prostě... A zase Jirka bude přes tebe vidět, špeš se, Michale. Tak sem, pojď ty. Pojď sem ty, já půjdu tam. No, je to. To seš někde úplně jinde. Tak. Ne. Dej si. Jak tě napadlo dělat? Sedni. Jak tě napadlo dělat tuhle profesi? Viděl jsem, když jsi mistr GS a bylo to dobrý. Chybí ti ten druhej, ten... Chybí. Celý život. No, ty se koukám, nejsiš připravený, takže bych se ptal já. Akorát nevím, jak takhle na vás budu koukat. Nevadí, máš nějaký papíry nebo potřebuješ něco? Nepotřebuji. Ne, tak ho tam nech, on je zvyklý, běž tam. A jo, tak dobře, jak se sednu vedle. Ale já jsem jenom nechtěl. Já musím zatím vysvětlit, tak pojď, tak že tady nejste náhodou. Pojď. No, já jsem jenom chtěl, aby jsme byli spolu, tak si tam sedněte někdo vy a my budeme tady. Ty si pojď sednout sem. Já půjdu si sednout tam, kam chci já, no, ty vole. No dobře, tak zůstaňte tam. No, pánové tady nejsou náhodou, vy jste, krom toho, že jsem vás anoncoval jako spolužáci, vy jste teďko spoluherci v seriálu Lajna 2. Asi tam se musí sednem někdo, on bude nervózní. A já si tam sedat nebudu, když jsi starší. Tak no, co to bylo? No, več. To jsi se... Hele, vy si vzpomněte, když jste se viděli poprvé? Já si myslím, že jsme se viděli poprvé, když mě přivedli do jeho třídy. Třídy? No, já jsem... Třídy jsou... V devítce, osmičce, sedmičce. Co jste měli tady? Jak se tomu říká? Učebna. No tak učebna už zní líp, to už zní líp. Počkej, on chodil do výběrový třídy, ale ne? Učebny. No a já jsem chodil do té, jako já jsem tam začal chodit dřív, do té školy. No. Pak jsem byl nemocnej hodně. A zarděnky. A musel jsem dělat nějaký reparáty a takovýhle. A to je hned. No. A tak jsem jako propad, ale já jsem to nechtěl nikomu říct, ani doma a rodičům, takže propad jsem... k Buranovi z Plzně. No, takže jsem dál chodil s tou další, s tou svojí třídou do druháku, přestože už jsem měl být v tom prváku a vydrželo to třeba 3 neděle, než jako jim to došlo. A pak si pro mě přišli, odvedli mě a převedli mě do té třídy učebny, kde byl Jirka. Ale pokud... si tam myslím, že jsme se viděli poprvé na ruštině. To jo, ale pokud vím, tak ta vaše třída, váš ročník, tam brali hodně studentů, ne? Oni normálně brali jako míň, ale nás tam bylo asi 24, protože půlka z nás byla protekčních a oni se rozhodli na té konzervatoři, že ten další ročník vezmou 6 nejtalentovanějších lidí z republiky. Tím pádem. No, a on byl mezi nima a já jsem tam potom propadl a už to... A tím se to tak jako srovnalo. Končilo nás asi 13. No. Paž postupně z těch 24 k nám propadali další. Tím se ta genialita vašeho ročníku trošku naředila. Kdo tam ještě propad? A to je přece jedno, ne? Hlavně, že jsme tady. No tak to každopádně. Hele, abyste vám mají. Tofy, ne? Tofy. Kercerová. Anaká, no. Anaká. No bylo nás víc už potom. Jo. A vy jste se hned jako našli, hned jste se skamarádili, hned jste věděli, že... Víš, na co já si vzpomínám, což nemá vůbec nic s ničím vlastně souvislost? Tak to je super. To je
Páč, on byl protekčák od začátku, od jak živa. Fotra měl jako vždycky někde ve světě, tak mu přivez... I v Lidových milicích. Tak mu přines Kneisel bundu, vzpomínáš si na to, ty vole? A jak jsi si skořila? To je všechno. Jo, tak krásná historka. Já jsem byl propadlej k vám. Já, Buran z Plzně, čumím na tu Kneisel bundu úplně... A ještě navíc měl džíny, to já taky neměl nikdy. Já to měl půjčený, Jirko. Přišel v té Kneisel bundě a tehdy ještě na těch učebnách byly uděleno. A tady měl takový krásný. No, oni tam byli ty kamna klasický. No. A já jsem byl s rodičema v Rakousku a v Kneisel továrně, v té době jsem ležoval, dostal jsem tam bundu. Bílo-červená, no, veď no. Ty fakt jako macha. A fotr řekl, tu nosit nebudeš, aby si nezničil. To se vždycky dělal s těma věcí. No. A pak někam odjel, tak já ty vole jí vzal, ty vlašel jsem do školy a seděli jsme v té učebně a tam byly ty kamna, hořící, jako roztopený. A ty vole, pak jsem jako nějak jako, že vstanu a ozval se jako... Jsem se otočil všichni, ty krávo. My jsme úplně spálený záda. A šel jsem domů a hrozně jsem se bál, ne? A matka mi šla otevřít. A jak jsem v té bundě, jako jí chtěl minout, tak jsem takhle šel podél té zdi a za mnou byl takhle ten černý pruh, ty vole. Takže to prasklo. A vím, že táta tenkrát řekl, že to nechá opravit Vitexu písek, kde ale neměli zkušenosti v té době s péřovýma bundama, takže mi to vyplnili molitanem. A vypadalo to jako ubohá větrovka, ty vole. Tak některý spolužáci se... Pak jsem byl jako ukřivděnej, že já jsem přijel z Plzně v pohorkách a v krátkých kalhotech, a to je ale pravda. To je pravda, to se říká do dneška. Až v Praze, potom jsme začali nějak trošku... Je to lepší, veď? Hele, a vy jste si hned padli do oka, jakože budete velký kamarádi hned? Po té bundě teda, když jste překonal ten odpor k tomu, do tomu protekčnímu frackovi? Já jsem k němu vzhlížel a on mě tak nějak šikanoval, ale tím správným směrem. On byl asi jediný ochotný kouřit, pít a krást. To poslední mě zajímá. Ale samozřejmě v knihovně. Jako... Jo, takhle. Do knížky. No, knížky. Jo. Ježiš, co on chodil napakovaný knížkama. On měl i podmínku 2 roky za to, že ukradl Shakespeara. Jednou jsme byli pozvaný, myslím, já nevím, jestli to ředitel, ředitelka, netuším. Byli jsme pozvaný my dva, Tofy a Štorka, nebo někdo? No. A ještě jsme měli tak tolik ducha přítomní, že jsme se seřadili podle velikosti. A takhle jsme nakráčeli do té ředitelny, vole. Ten nám řekl, máte podmínky, měli jsme na kandidatury a... Ne, jo, prdelovačo, já kolo. Šli jsme pro prdel... No, dostudovali jsme hvězdy, jsme... A to podmínečné vyloučení bylo proč? Jsme třeba se zkoušeli dostat do nákladního výtahu v těch kostýmech. Jo. Na té škole byl nákladní výtah, ale to byla takový ty dvízka jenom jako pro ty uhláky 4, 2 a 2, ty vole. Jo, ano. A my jsme byli jako tajně kouřit na chodbě nějak a já nevím, koho to napadlo, jestli se tam vejde člověk do toho. Tak jsme to zkusili. Veď, ty vole. Tak nejdřív jsme tam narvali jako Jirku, pak jsem se tam vlesl já, opatro níž do toho, fakt, a to bylo hrozně malinký. A ty ten vole, nás někdo zavřel a odeslal. Odeslal? No, to jsem úplně zapomněl celý roky, ty vole. To je pravda. Hele, a my jsme jezdili, ty vole, ty... A neotevřel nás ten školní? No potom nás otevřel školní. A my jsme byli úplně ze sraný strachy, protože jsi, vole, fakt takhle. Dobře, a ty ten výtah dal. On byl jak v ložnici, vole, ale já tam byl narvaný. A my jsme jako... Já vím, že jsme jako fakt zvali strachy normálně v té tmě, ty vole. A ten školník to otevřel a on řekl, Langmajer, ty vole, už jste tady dva. A šli jsme k řediteli a měli jsme podmínečné vyloučení ten rok. Ale proč nás to nepustilo, tyhle ty jako věci, tak jsme pak měli teda podmínečné vyloučení až do konce studia. A kdo to vymýšlel většinou takhle skvělý nápady? Asi jako on, já nevím. Kusok kecáš, ty vole. Ne, oni nás jako donutili vždycky asi. Čenský, to byla svině. Já myslím, že ty... něco zeptám. No, já myslím, že jsi to kazil, ne, trošku, nebo jsem slyšel, že ty jsi to trošku kazil. No, tak podívej,
to byl kluk z velkého světa pro mě. Jo. Já jsem přijel ze západočeského kraje a viděl jsem prostě před sebou svůj idol. A tak to zůstalo z dneška. To jsi nikdy neřekl. Já jsem si nikdy neřekl, ty seš můj idol. Chtěl jsem si to nechat až na dnešek. No počkej, ale on tě... Ale tak ty jsi ale, Michale, hrával, že to on tě mohl vídat někde. Ty už jsi jako dětská herecká hvězda, to on ještě vová, jako právě. Já tahle Kačera, ten už prostě... Ve čtyřech letech na obálce vlasti. Kačera si tahal, ty vole, v divadle. No, Kačera tahám doteď, ale v pohodě. No a jak je na tom teďka? Jak bych ti to řekl? Špatně. Bojme, že futáš, ty vole. Ty co jsem slyšel o výletu do Ruska? No, jsme... Já to tak slyšel, na to si teda mimochodem taky pamatuju. Ale, najednou si na to pamatuje. Tak na minutku. Když jsme byli tam, ne, to si pamatuješ ty. Ale pamatuju si na to, když jsem přicházel na Žižkov, kde jsme, nevím vůbec, jak jsme se ocitli v tom Černém divadle, to si nepamatuju. Oni, když jsme hráli absolventák na konzervatoři, tak přišel frér a řekl, co kdybyste šli hrát k nám do Černého divadla, budete jezdit po světě. A my jsme opustili všechny ideály, vole. Jo, to je pravda. Bouře, Y. Skončili jsme v Rusku. Šli jsme tady do toho jako divadla, že budeme jako jezdit po světě, no. A jezdili? Ruska. No, taky. Jaký byl zájezd do Ruska? Hele, ono dneska těžko, to máme takový jako útržky. Já si podle mě pamatuju víc než on, ale... Co kecáš, ty vole, ty si tam se úplně šedivej, vole, ti dávali ty kapačky. No, tak to, no jasně, no. A ty jsi to zase dorovnal, Jirko. No, ona byla prohybice. Šatně Němrýloviče Dančenka. Leželo tohle, úplně šedivý. Páč jsme tam potkali přece kluky z Elánu. Byla prohibice. My jsme tam byli na dnech Československé socialistické republiky a hlavního města Prahy v Moskvě. A byla prohibice v té době. A my jsme ale zjistili, že na tom hotelu kolem 10. večer ten číšník chodí a má takhle tu utěrku a pod tím má lidsky pití. A dává nebo prodává těm hostům víno nebo vodku a tak. A jeden večer jsme nehráli, my jsme tam vystupovali v Machat. Mchatu. No, my jsme tam byli jako ty černodivadelní. No, jasně, no. A teďka jsme jeden večer mi nehráli, hráli nějaký jiný. No, a tak jsme si říkali, tak si dáme teda jako, když už tak to pití jako v tom hotelu. Jsme pak vychrupli dvě lahve jejich vína ruskýho a v 10 ten frér, ty vole, nám prodal tu pšeničnou vodku. To neměl dělat. Já nevím, co dělal Jirka, jo? A já jsem se probudil, ty vole, ráno, na chodbě. Takhle probudil. Mně se zdálo, že jsem jako, že jsem v nemocnici a že asi jako nějaký problém a že ten primář Sova, ten chudík, že mi jako něco říká, ty vole, se nevím. Ale to už se byl Mchatu. Nebyl, počkej. Toho Němrýloviče Dančenka, vole. U Dančenka to bylo... Byl jsi šedivej úplně, ale, umíral jsi. Ale u nějaký ruský vrač nebo... No, vrač k tomu dojdu, ale ty, jako já měl předtím toho Sovu. Jo. Pak jsem se rozvěděl, že tam bylo i Slovenské národní divadlo. A oni našli ráno ležící dítě ve slipech, ty vole, na hotelu. Na chodbě. A ten chudík asi říkal, zvedněte to hovado a on kam ho vlnete. A to jako nevím. Pak jsme šli do toho divadla, to jsme šli přes Rudý náměstí, já jsem furt blel, protože jsem měl otravu. A tebe srazil někdo do sněhu nebo co? A fotili jsme, a oni řekli, já budu blík, ty vole. A oni, no to nemůžeš tady. Tak budeme dělat, že se fotíme. U Lenina. Vzali mu botu, ty vole, a dělali jako, že to je foťák, ne? Tak jsem všichni srovnali a já jsem pak jsme byli už v tom divadle, to taky nevím, tady on říká jméno nějakýho chlápka, to já vůbec nevím. Akorát vím, že jako začínalo to... představení bez tebe, frére. No to jsem slyšel. No. Že začínalo to představení nějak a my jsme měli mít na sobě to černý, jako s těma kuklama, no. Který měli tady takový průzor. A teď mě nějak do toho tam navrklovali, ty vole, a já jsem si to nestihl jako úplně nasadit. Ty vole, najednou se to otevřelo a mě se chtělo zvracet a měl jsem ale ten průzor tady. Takže jsem se rozhodl, že vyrazím jako do toho portálu se vyzvracet. A už jsem to jako nestihl, jak jsem s sebou jebnul, ty vole. Nablil jsem si do té kukly.
a to znám z vyprávění. Odtáhli mě, pak se mi, už jsem, jakože jsem mrtvej, protože tam byl Mikuláš a dělal, ty seš jako mrtvej. No a to byl nějaký doktor v té čepice, jak oni nosili. Pak vím, že jsme se museli je omlouvat nějakým, já nevím, STBáci, co, nevím, jakože nás někam odvezli, tam jsme museli říkat no, jako... No, protože ono to vypadalo, že fakt umřel. No, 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 to byl jako problém. On vypadal tak, jako teď má ty vlasy, tak takový měl ksicht. No. A oni taky asi úplně nechtěli, aby z toho měli v Praze průser, ty Komančové, takže jako se to tutalo, protože my jsme jim řekli, my už to fakt nikdy neuděláme, ale jako... Hele, to mám můžeme slíbit. Nikdy, už nikdy, fakt. A ten večer jsme jeli vlakem z Moskvy do Rigy. A to si zase nepamatuje on. Hele, nás ten šéf toho divadla zamknul do kupé, kde se nedali, jak ty rusáci měli, aby se mohl vyskočit, tak se tam nedali otvírat okna. Přetopený, ty vole, v únoru, přetopený kupé. My dva, ty vole, v nátilníkách a v trenkách. A nějaký technik z toho divadla, který taky asi byl v trestu. Ty vole, teď jsme tam seděli. A ten frajer, ty vole, řek, hoši, nedáme a vytáh tu pšeničnou vodku. Mně se udělalo zle, já jsem fakt myslel, že už v životě nebudu pít. A ten řekl, a jo, vole, dobrý, jako. Páč, já to zvládnul, jako na rozdíl od tebe, no, jen jasně, předtím. No jasně. Já svítil, no, jasně. Já jezdil rybama. Ty jsi, vole, ležel u něm... Seš moc hodnej. U něm Rilovače a umíral jsi. No já, jako no. Teď ten vlak třeba zastavil, oni nám otevřeli a ten ředitel toho divadla se nás rychle začal fotit nějakým foťákem, ty vole. Tak mi jako, že jsme dobrý. Já byl, ale mě bylo jenom špatně. Ty vole, pak to zase zastavilo někde v nějaký stepy, ty vole. A brali vodu do toho vlaku, nebo něco prostě. Ty vole, oni nám otevřeli, aby jsme se jako chvilku nadechli, protože tam bylo nesnesitelně. A jak jsme vyšli na tu chodbičku, tak byly otevřený dveře do toho pole. Tma jak v prdeli, únor, minus 20, v trenkách a v nátělníku. A on řekl, víš co, já už na ně seru. Já na to seru tady, na vás, na všechny! A vyskočil z toho vlaku, ty vole. A teď já jsem vůbec nevěděl, co mám dělat, protože kamarád, ty vole, jako šel v trenkách od toho vlaku někam do prdela. Já se bál, že když vyskočím, že nám to ujedeme a umřeme oba, ty vole. Ale zase jsem ho nechtěl udat, jako aby se z toho vedl. Ty vole, něco strašného. Pak nějak asi se vzpamatoval a vrátili jsme se jako do toho vlaku, takže to bylo tohle. Pak ještě byly už další věci, které... Tehdy jsem začal s otužováním. Jo. A zůstalo mi to do dneška. To je pravda. Akorát si to nepamatuju. No. Chtěl jsi se ještě něco zeptat? Jo, chtěl jsem se to... Hele, a jak vy snášíte v opice? Jaký máte, když tak jako mluvíme o tom alkoholu? Veselý, smutný? Možná se to Jirka rozvíjí dneska poprvé, ale... Co bys pro ně neudělal? No, on měl totiž to, že když jsme se třeba trochu napili a Jirku se zbudil, tak on třeba jako vypadal, že úplně v pohodě. Ale? Nebyl. Což Jirka jako nevěděl, já jsem taky dlouho nevěděl, pak už jsem to jako zjistil. Ale pamatuju si třeba... No nic, pak už jsme nějak věděli, že to je docela jako dobrý terč v tom ho vzbudit a říct Jirko, a on jako se probudil a takhle s tebou mluvil, ale druhý den vůbec to jako nevěděl. A v té Moskvě povídej, my jsme si koupili konzervy kraby a kaviár, že tam nebylo za co to sradit. Kraby? No kraby, vole, možný číslo. No tak ale těch toho kraba byly... Máš pravdu. No, je to šéf. Je to šéf. Máš kraby. No, několik krabů v těch konzervách. Dobře, kraby, kraby. A kaviáry. Kaviáry. A teď jsme byli na tom hotelu v Rize a tohle, tak trošku jsme jako slavili. Tam jsme jeli teda tím vlakem, ne? No, no, no. Dobře, to si pamatuju. No, trochu. No a ty, já jsem říkal těm ostatním technikům, Jirka už spí, kluci. A mě, yeah. A říkám, co byste chtěli dneska zahrát? No, a říkám, víte co, přijďte v 8 na hotel, na pokoj. Tak jsem dal židle proti posteli, ty vole. Přišlo publikum, ty vole, Jirka spal v té naší manželské postele a říkám, ty vole, co dáme? A někdo řekl, tak třeba, že jedeme jako, že je na celnici. Tak jo. Jirko, vstávej. To je kurva, co? Hele, Jirka se probudil, se klubí, ty vole. Sed si, úplně v pohodě, úplně v pohodě. Já proti němu. A mu říkám, kam jedete? A on říká, no teďka do Rigy a pak do Čech. Říkám, no víte co, ale vezete něco s sebou. A už jsem to přešel na celníka, on to furt jako v pohledu. Říká, no vezu jenom konzervy, nějaký kraba a kaviár. My jsme tam to neměli za co utratit, tak jsem koupil tohle. Říkám, no ale to nemůžete přes hranice vozit. Musíte vyhodit, nebo... Říká, to je mi líto, ale to přece nebudu vyhazovat. Jako. Říkám, to sněste, nebo já nevím, jako je to vaše věc. Ty vole, frér, ty vole.
Tak nás už to přestalo bavit, kluci šli do prdele, protože tam už nic cítil nebylo, ty vole. Ráno. Vstávaj, vole, vstávaj, ať co já on. Ty láká svině, mi se žrala kaviár, pojď, tady, plej košto. Takže ten chudák, ty to jako sněl. A teď se dostanu k té lodě. No. To jsme jeli poprvé na západ, že? Ten majitel jo, toho divadla. Jo, to je pravda. No, ten majitel toho divadla. Mě tam ukradli tu tašku na té sardiny, no. Se všem, já jsem přece... Jo, to vám ukradli všem, já to měl, no. Byl posechrovaný. Poprvně jsme běželi na plášek, malí kluci, ty vole, viděli jsme moře, viděli jsme písek, ty vole. Hráli jsme tam dokonce nějaký fočus nebo něco a mezi tím nám vykradli celý to auto. Chtěl jsi se ještě něco? Ano, zeptám se. No, ano, zeptám se. A co vás tady potom všem přimělo k tomu? Vy jste si svědčili navzájem na svatbách, jsem slyšel. Na těch prvních, jo, teda na mě. V tom v tvým případě jich víc nebylo, ne? Ne. Takhle, nebo takhle, jestli ještě bych třeba taky mohl dneska něco říct, ano. Tak budu rád, ale i v pohodě, jinak v pohodě. V pohodě. Tak nám řekni nějakou veselost. A ty nemáš s Michalem nic? Ne, já nejsem takový vypravěč. Teďka, to je chvilku. Já jsem jenom herec. Kaputo, a jak to funguje teďko na té lejně? No. Tak teď si tady sednu já, vole. No, teď jsem to před chvilkou řekl. Krásný, heď. Chtěl jsi se ještě něco zeptat. A jak se nám teda spolu hraje takhle po těch letech? Ne, hele, musím říct, že zase... Ne, tak si sedni, vole, zase. Tak ale tak... Pojď si sednout, vole, já nemám šanci vůbec. Ne, tak já jsem to chtěl říct... A to byla otázka na tebe. Ne, já jsem chtěl říct, že tady jako si třeba z něj dělám prdel, ale... Ano, byla nějaká životní situace, s kterou naše cesty se rozdělily, teď jsme se jako nějakým způsobem se potkali a hraje se myslím dobře. A to myslím vážně. Pánové, já vám poděkuju. Michal Suchánek, Jiří Langmajer.